Nezávislá. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Nezávislá. Mým dalším hostem bude a je teda, která sedí vedle mě, je to zpěvačka Iva Frýlingová. Ahoj Ivo. Ahoj. Tebe jsem si pozvala jako svého hosta, nikoliv, že by si trpěla alkoholismem nebo poruchami příjmu potravy jako hosté, které jsem měla předchozí, ale u tebe se rozvinula panická ataka. Mm-hmm. Rozvinula. Mně jenom přijde vtipný poruchami příjmu potravy. Teď jsem stloustla 15 kilo. Ale není to na tobě opravdu vidět. Děkuju. Takže ty opravdu jako poruchy příjmu potravy nepotřebuješ. No, to teda nemám opravdu. Ne. Jako, je to taky. Já bych je spíš potřebovala. Jako. Ty bys potřebovala. Hmm, trošku bych Ne. Prosím tě, víš, jako je to procházka peklem. To opravdu nechceš. Procházka peklem, protože jsem, vím, už o tom dělala nějaký rozhovory a vím, že to je hrozný. Že no, to jako, je opravdu jako nemoc. A je to jako normální, jako prostě mentální nemoc, kterou máš v hlavě a já jsem si prošla anorexii a vím, že prostě to nechceš. Jako chápu, že to říkáš s nadsázkou, že by se jako ráda zhubla, ale zase by si třeba nechtěla být jako 40-kilová holka, nebo možná míň, že já si pamatuju, že jsem byla mladá a když mi někdo říkal, že jsem prostě jako z koncentráku, tak já jsem vždycky jako, jo, díky, jako, že to pro mě bylo takový kompliment. Ale nikdy jsem nebyla, že bych nejedla, já jsem jako jedla, ale prostě to nějak fungovalo, no. No to je jedno, my ten jsme tady nejsme proto, aby jsme se bavili o poruchách příjmu potravy, to jsem se bavila minulý týden právě s Vlastinou Svátkovou Oblými. Ale tebe tu mám dneska kvůli té panické atace, která je stejným peklem jako i ty předešlé věci, které jsme probírali, protože ty jsi vlastně myslela, když tě to poprvé zasáhlo, že umíráš. No, tak ono to vlastně vypadalo jako infarkt. Jo, takže já jsem ještě k tomu jela v tu chvíli po dálnici a za sebou jsem měla miminko, vlastně jsem řídila a za sebou jsem měla 8měsíční mimino, takže tohleto je v tu chvíli, jako si říkáš, takže mám asi infarkt, umírám, protože mi začalo prostě hyperventilace a brněly mi prsty a tlak na hrudi a prostě spoustu tady těch příznaků, ale říkám si, teď jako řídím a za mnou je to dítě, já musím zachránit to dítě. A o to víc vlastně ten strach začal ještě se stupňovat a pak už je to takový jako děs prostě šílený. A teď jsem jela na té dálnici a musela jsem někde zastavit, kde nebylo kde, tak pak jsem někde sjela, zabořila jsem někam do pole a zavolala jsem si záchranku vlastně. A co se dělo pak, když přijela ta záchranka? Hrozně mě štvalo, že jsem jim jako chtěla říct, já jsem byla s tou dispečerkou pořád na telefonu, já jsem říkala, ať hlavně jako neodchází, že se fakt bojím. A přijela ta záchranka a oni byli jako hrozně v klidu. A já jsem furt nechápala, že přece umírám a oni jsou v klidu, jako jo. Že proč teda něco nedělají, jako jo. A vlastně oni mě vzali jako dovnitř, natočili mi to, teď nevím co, EKG. Já si to pletu s EEG, tak už si dávám pozor. Jako. No a vlastně se zjistilo, že nic, že jako všechno v pohodě. A já říkám, jak je to všechno v pohodě, když mi je takhle, protože to opravdu, ta hlava tě tak ovládne a neuděláš nic. Já jsem nevěděla, jak moc je ten mozek mocnej, jak ti dokáže nasimulovat takovou situaci, i to tělo vlastně, že máš ty bolesti, máš ty projevy takový, jako kdyby opravdu byl konec, nebo já to nechápu. No a pak vlastně jsem jela jako do nemocnice, tam mě odvezli prostě do nemocnice, ten doktor stejný dal mi tam nějaký jako uklidňovák a byl v klidu, že jo. A já furt říkám, co mi je, že já jsem o tom nikdy neslyšela, o takový nějaký panický atace nebo úzkostech. No ono se o tom nikdy moc nemluvilo zrovna, no. O tom, jako deprese to jo, ale panické ataky, že jo, to si řekne, no jo, ty si vymýšlíš pro Boha, tak jsi jenom unavená třeba. No právě, že to, že se o tom nemluvilo, že to prostě nikdo jako nevěděl moc o tom, tak já taky ne. No a vlastně mi říkali, no tak my vás jako už propustíme, nebo... A já, jak vy propustí, já vůbec nechápala, ne? Já jsem na ně koukala, co to jako bylo, co se stalo. Oni tě nechali jako sednout znova za ten volant? Ne, to ne, on přijel manžel mezi tím a máma a to malej, prostě si museli postarat o malýho a tohle byla tam jako rodina. A to auto furt bylo zabořený v tom poli, ještě třeba týden. No a říkali jako, že už mě propustí, že už mi teda dali ten uklidňovák, že už teda dobrý. A jestli chci si o tom jako nějak víc promluvit, takže mě třeba jako můžou převést do Bohnic, nebo můžu tam jet promluvit si s doktorkou, co to teda je, když se furt jako ptám. Říkám, no tak to by bylo dobrý, protože já nevím, co to je.
No takže mě tam převezli, já už teď nevím, jestli s záchrankou, nebo jestli jsem jela už jakoby s manželem. Ne, sama. Převezli mě záchrankou, no a bavila jsem se tam s tou doktorkou. A ona prostě taky pohoda, no tak to jsou úzkosti, tak tady si můžete vzít tady ty uklidňováky a prostě nazdar. A já jsem šla, si to pamatuju, že jsem vycházela tím parkem, jak je v Bohnicích, mm-hmm. ne, jak prostě jdeš ven a říkáš si, co se to kurně jako zrovna stalo, jako vůbec nevíš, jako. No a pak jsem nějak přijela domů a vlastně začaly mnohem horší problémy, že to bylo jenom jako začátek toho, že se to potom spouští a rozjede dál, takže ne spouští, ale je to jako, já jsem prostě najednou nemohla spát, nemohla jsem jíst, to jsem byla hubená zrovna třeba. Nemohla jsem jíst. Super. Že pořiď si panické ataky, aby ano, se hubla. Ano, to jako nahubnutí super. Ale neříkej to dvakrát. Ty. No teď se docela si říkám, jako, že nesmím nic takového říct. No. No takže prostě jsem nespala, nejedla, zvracela furt, prostě nonstop. A když už to byl jako týden, tak jsem si říkala, že asi jako umřu, když takhle budu dál pokračovat, že to nejde prostě. Jo. No takže jsem šla do Riapsu, což je krizový centrum na Flóře, u Flóry v Praze. A tam se o mě vlastně postarali, udělali jsme ten začátek toho, co jsem vlastně potřebovala. Byla jsem tam 7 dní a bylo tam víc lidí, kteří měli podobný problém, takže jsem se o tom mohla s nimi i bavit a tady to. A vlastně mě nasadili. Je to třeba trošku úleva, když se můžeš potom promluvit s těmi lidmi a víš, že nejsi sama. Určitě, že nejsi sama. Tak je zajímavý, že každý měl jiný projevy tady toho, že já jsem si říkala, že jako umřu. Oni si říkali, třeba někdo jiný si říkal, že třeba omdlí. Někdo jiný si říká, že se bojí, že nevím už co. Ale každý se bál nějak něčeho jiného a každý měl jiný projevy. Třeba někoho bolely záda hrozně. A to bylo ono, že ho tak bolely záda, že nemohl chodit. No prostě úplně divný věci. No a tam mě nasadili na antidepresiva, což jsem potřebovala vlastně, aby se to nějak vyrovnalo, prostě ta hladina těch hormonů, prostě nebo čeho? Hormonů asi ne, vej. Neuronů, nebo čeho? Ale podle mě něco v tom mozku, že jo, nějaký nějaký ten serotonin nebo nějak tak, aby tě to, tu hladinu vyrovnalo. Nějak sklidnit. No a prostě vlastně za nějakých 14 dní, kdy nastoupily ty antidepresiva, tak to bylo lepší. Už jsem dokázala normálně přemýšlet, protože si pamatuju, že v tom Riapsu jsem si držela hlavu a říkala jsem, co to je, pane Bože, co to je? Mm-hmm. Že máš pocit, že tě ta hlava neposlouchá. Není to jako teď, že si můžeš říkat a vyprávět si cokoliv a někam jít nebo něco dělat. Nebo ta hlava je úplně mimo prostě a vůbec tě neposlouchá, takže se mi prostě drž. Jo, někdo se taky bál, že se zblázní. Jo. Z toho. No to se nedivím, když najednou přijde něco takového, nevíš, co se s tebou děje, nedokážeš to ovládnout, to musí být strašný pocit. A pamatuju si, že ten doktor říkal, no ale tak zase to bude dobrý, ne? Že pak už bude klid, jako, že bude člověk jako cvok a že bude jako šťastný. Že víte, jak jsou šťastný ty blázni prostě. Ty jsi to takhle tam dělali ještě legraci. No ale tak zase jsem pak pochopila, že jako ten humor je důležitý, že tě to vlastně jako vytrhne z toho se furt jako pozorovat. My jsme tam naštěstí měli docela dobrý spolek, takže jsme se vlastně smáli od začátku do konce, prostě od rána do večera. Ten doktor říkal, že sem už ani nemusím, tady probíhá terapie smíchem. No, ale kde jsem to skončila? No a potom vlastně jsem docházela na terapie, aby jsem si o tom mohla vlastně jako povídat a naučila se s tím žít a naučila se s tím nějak zacházet, když to přijde a tohle. A hlavně jsem furt měla nějaký projevy toho, že i když už tam ty antidepresiva vlastně byly, tak jsem měla nějaký projevy, že třeba jsem šla a najednou se nemohla dál jít, že se mi zaseklo tělo. Mm-hmm. Takže jsem prostě šla třeba do kavárny, do centra, prostě za kámošema, oni jako čau, už na mě čekali, prostě já jo, dobrý, prostě vystoupím z auta, prostě tohle a nemůžu jít. Prostě tam nemůžu dojít, je to třeba 3 metry. Jo. To je hrozný. Jako takovýhle věci, jo. Takže a to třeba společně s tou terapií se jako hodně sklidnilo vlastně. A na té terapii dotkli jste se toho, nebo určitě jste si o tom povídali, co byl vlastně ten spouštěč, proč to zrovna jako ty v uvozovkách odskákala?
Já si jako myslím, že se nedá najít úplný viník. Že vlastně, když jsem nad tím přemýšlela ze všech možných úhlů, tak část toho může být genetická, že třeba máma je jako trošku úzkostná. Část toho může být, že jsem odjela tak brzo prostě do Francie, jo, ve 14 vlastně hrozně brzo. No to je brzo. Část toho ale může být třeba, že se ti to spustí hormonama po porodu, protože to bylo... Jsi měla malý miminko. Jsem měla miminko v tu dobu, že jo. Část toho, že toho prostě bylo moc, že jsem pracovala, měla miminko, do toho jsme rekonstruovali byt, že prostě jsem se přestresovala nebo něco, že to je vlastně taková přemíra stresu, ta panika. Takže to může být vlastně všechno tohle dohromady, no, klidně. No jasně, samozřejmě to není jenom jedna věc, že jo, na kterou bychom ukázali, která by za to mohla, ale třeba, nevím, probírali jste i jakoby rodinný vztahy, třeba jestli to nemůže být někde zarytý jakoby v tvém dětství jako, a něco to prostě spustilo. Jako to víš, že jsme probírali všechno možný, ale já nejsem, já mám skvělý rodiče, jako sice teda můj táta prodal moje knížky. Jo, teďka. Tvoje poklady z Francie. Poklady z Francie prodal. Dobře, už jsem mu to odpustila. Ale jinak jako mám super jako tátu, s kterým je sranda, prostě máma je prostě taková akční, prostě vtipná ženská, jako hodná, jako prostě já mám super rodiče, jako já se nemůžu ukázat na to, že jsem měla nějaký trauma v dětství nebo něco, co jsem jako neměla úplně, no. A říkáš si třeba, nebo bojíš se toho, že by se to mohlo přenést i na tvého syna? Určitě, hodně. Jo, povídáš si třeba s Adamem o tom? Povídám si s ním o tom, děláme třeba večer meditace. Mm-hmm. Ono si je dáš, ono jdou pustit na YouTube, že tam jsou různý vizualizace, takovýhle jako oddechovky, relaxace. Takže to si pouštíme. A on už to má jako místo pohádky, že pustíme si prostě a to má to rád. To je dobrý. U nás občas pouštíme déšť nebo šumění moře. Taky, no. Takovýhle nějaký věci, no. Že se snažíme, nebo třeba s ním dejchám občas. Nebo, ale jako bojím se, protože třeba jeho pořád bolí bříško, já přemýšlím, jako co to je, protože už jsme byli na všech vyšetřeních. Jestli jo, to není prostě jako psychosomatický. Třeba. Takže bojím se toho, no, a snažím se tomu nějak předejít, no, snad. To bude dobrý. Určitě. No. A teďka už to máš pod kontrolou, nebo dá se vůbec říct, jestli ty panické ataky můžeš mít někdy pod kontrolou? Jako mám je pod kontrolou, že vím, jak s tím pracovat, takhle. Když to přichází, tak už vím, že co to je, už si nebudu asi volat záchranku, že jako mám infarkt nebo něco, ale a víš, kdy je to nejhorší, já teď nevím, jestli to poslouchají hlavně holky nebo kluci, ale když máš PMS. Jo. Tak to je vždycky. Protože to je, ty hormony v těle, ti to tam prostě... A teď to zrovna je, takže já ještě když o tom mluvím, tak já se tady úplně že se ti jako třeba motá hlava nebo něco. A tak. Co bys si doporučila lidem, kteří mají obdobný problém jako ty, jak s tím pracovat, nebo jak to řešit, jestli jako doporučuješ ty odborníky, aby to řešili s odborníky. Prosím tě, tohle je hrozně důležitý. Já když vlastně, než se mi to spustilo, a to je další věc, tak jsem byla u takový, jako já nevím, čarodějnice, nebo já nevím, jak to mám říct, takový holce, co si prostě říkala, nějaká já nevím, to byl nějaký spolek, co si říkal cesta nebo co, ale já jsem si myslela, že já jdu k psychiatričce nebo k psycholožce, protože předtím, než se to stalo, tak já jsem měla to mimino a byla jsem taková, že jsem nechtěla moc chodit ven a chtěla jsem být spíš doma, nechtěla jsem mezi ty lidi a tohle, říkala jsem si, tyjo, tak abych neměla potom nějakou sociální prostě fobii nebo něco, že jako nebudu chodit mezi lidi, to se mi nechce, jako chci být OK. Tak jsem volala kámošce, jestli prostě by mi nedoporučila nějakou psycholožku nebo psychiatričku nebo něco, prostě abych si mohla jako popovídat o tom. Mm-hmm. A ona jo jo, tady mám prostě holku super, prostě tady ta nějaká paní, prostě cesta. Ta paní je původně nějaká ekonomka nebo něco a tady si udělala nějaký nevím co, seminář nebo něco a rozhodla se, že bude teda rozebírat lidi. No právě. A já jsem si myslela, že to je odborník, ale prostě nebyl. No a tak jsem tam přišla a ona do mě vlastně hustila, asi jsem tam byla asi 3 hodiny, jo. A už byl večer, už jsem byla úplně unavená.
A ona prostě mě dávala do nějaký, tam zkoušela nějaký hypnózy a něco a já jsem to pak zasekla a říkala jsem unavená, jdu domů prostě. A už jak jsem jela domů, tak jsem vlastně motala prostě jako trošku jako hlava, jo. A říkám, tyhle, co to je? A druhý den ráno, říkám, než jsem jela na té dálnici, tak říkám, Honzo, já mám pocit, kdyby měla prasknout hlava, jako manželovi. Říkám, co to je? A on, a jako třesou se ti ruce nebo něco? A říkám, ne, a on, tak je, to bude dobrý. A pak se stalo. A pak se tohle stalo. Takže já od té doby opravdu jsem úplně těžce proti všem tady těm ezoterikům a vůbec. Takže já jedině lidi, kteří to prostě vystudovali, mají nějakou zkušenost, mají s tím nějakou praxi, a vědí, jak když se něco jako odevře v té hlavě, tak jak to zase správně zavřít a jak s těma lidma pracovat, no. A myslíš, že ona ti to třeba tím tou hypnozou nebo takhle to je jako zase spustilo? Další jeden článek z těch článků, jasně, který že se to prostě stupňovalo a nebo jako no, že to zase a je něco jako k tomu k těm všem viníkům. Dejme tomu, který a kolik za to chtěla ta paní? No ale hrozně moc, nějakých jako 2,5. A já jsem jí pak volala, když jsem byla už úplně v háji, jako no. Asi, úplně, to jsem tam, jak jsem tam zvracela všechno. Tak jsem jí volala, jsem jí to říkala. A ona, ježiš, tak to jste měla zavolat, to bychom udělali ještě nějakou jako konzultaci a to, tak přijďte. Já říkám, no já nejdu nikam. Jasně, přijďte, jako, zaplaťte. Další prachy, a to jako, když já sotva chodím. To je ale šílený biznis, chápeš to, že oni vydělávají vlastně na nemocech jo. lidí, na jo. tom strachu z toho, co jim jo. je. A no, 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 je to jako hrozně špatně. To myslím si, že by si na to lidi ne. měli dát hodně pozor a vlastně jsme pak museli pracně s tou mojí psycholožkou, kterou jsem potkala v Riapsu, pak jsem jí měla teda ty 2 roky, než jsem se z toho nějak jako úplně dostala. Tak jsme museli pracně zavírat to, co ona jako odevřela v té svý jako, no. To je fakt jako, to jsou opravdu novodobí šmejdi. To, oni přesunuli se z toho prodávání hrncům tady k ano, ano. nějakým mávátkem tady. No a ještě čakry. Na internet, tam je to taky spousta, ale tak to už je zase jiný téma. No, no to je ale, jako, ježiš, to je tak odporná věc, že je, no. úplně se mi z toho udělalo špatně. Že jak někdo může vydělávat na tom, že prostě někomu je zlé, je zlé no. a snaží se si sám pomoct a věří ti, důvěřuje ti a že ti dá nehorázný peníze. To. No, jako já vůbec nemůžu tyhle lidi, takže já když slyším prostě, že někdo je nějaký prostě, nevím co, ezoterik nebo nějaký něco, léčitel, nevím, šaman. Léčitel, šaman, tak já úplně se mi ježí prostě chlupy. Jako. Takže jsme se vlastně jako dopracovali k tomu, že doporučuješ tu odbornou pomoc, ale opravdu těch odborníků, kteří mají na to diplom. No určitě jako odbornou péči nebo diplom nebo nějakou zkušenost. Nebo diplom zkušenost. Může mít každý, ale jako co to třeba nějakou dobu dělají, pracují s těma lidma, no, vědí. Jasně, takhle, no, co určitě. Se tím jako zabývají opravdu no. jako na vědecký bázi, no, tomu, že prostě o tom vědí a ne, že tady na tebe bude mávat tím nějakým určitě. Talismanem. To si myslím, že je hodně důležitý, když je prostě nějaký psychický problém, nebo máme pocit, že je něco špatně, tak určitě jít za nějakým prostě psychiatrem nebo psychologem. To si myslím, že... A jak to máš teď? Teď už jsem tam dlouho nebyla. Že? Nebyla? Nechodíš už na terapie? Nechodím, protože jsme to nějak jako uzavřeli už, takže jsem tam nebyla už strašně dlouho. Čas si říkám, že bych tam mohla jako někdy zajít, tak jako nějakou udržovačku, ale to už asi bych šla jako kdokoliv jiný, že dneska je to takový, jako jít na pedikuru nebo co. No, tak jako tak samozřejmě terapie, pro některý lidi je to pořád stále stigma toho, že jsi nemoc, že jsi prostě jako labilní. A to ale jsou takový ty starou sedlíci. To jo, ne, ale myslím si, že právě, že už dneska je i mezi mými známými normální, že chodí prostě na terapii. Mně to taky nepřijde nic divného. Já chodím už taky na terapii, nebo jsem prostě kvůli vlastně alkoholu začala chodit na terapie a chodím tam 5,5 let a už řešíme dávno nějaký jiný věci. Ale je to ale pro duševní to jako hygienu. Jako pomáhá, vlastně, ano. No, součást duševní hygieny, no. Myslím, že to je přesně jako jít na manikuru nebo na dentální hygienu, tak tady to je zase jiná hygiena. Protože třeba podle mě, jak se říkalo, takový to ve zdravém těle zdravý duch, si myslím, že to je naopak. Jako, když máš z toho zdravýho ducha, tak máš i zdravý to tělo. Jo, že tam je hodně ta psychosomatika. Funguje to na oba dva způsoby, ale protože jsem poslední dobu začala cvičit a hrozně mě to jako vždycky psychicky. Nakopne. No, jo? Psychicky. Já mám potom endorfíny úplně jiný den. Endorfíny jsou úplně skvělý. Jo. Jo, to hodně jako pomáhá. A pak jsem 3 dny jako teď poslední dobou jako doma. Už to potřebuješ. Tady kvůli kotěti a už zase cítím, že mi není psychicky jako úplně nejlíp, že potřebuju prostě zase se jako
do něčeho pustit, mít větší energii. Takže to asi funguje to na oba způsoby, jak říkáš. No. Hmm? Tak jo, tak asi můžeš vyrazit, tady máš kousek fitko, tak si můžeš jít. Nemůžu, protože tady mám to kotě. Já vím, ale jsi úžasná. Tak děkuji za to, že takhle pomáháš zvířatům, protože mě strašně záleží na zvířatech. No, mě taky, no. A mě to potom líto, když vidím, že se něco takhle děje, ještě když máš ty nějaký instagramový profily, jako třeba, já nevím, bez maminky, nebo ono je jich spoustu, že jo, těch, s těma kočkama a psama a tohle, a vidíš tam to utrpení těch zvířat. No, já to prostě já na to nemůžu koukat. To, no. Já už to prostě jako odlifrovávám, protože mi se chce z toho strašně brečet. A strašně si říkám, jak ty lidi můžou být tak strašně zlí. Lidi jsou zlí. No. Že ty zvířata prostě nikomu nic nedělají. Ty jsou jako od přírody přirozeně prostě hodný. Ty maximálně zabijou kvůli jídlu, ale to někde v divočině. Jako jo. V životě jsem nezajela kočku, můžeš mi to vysvětlit. V životě se mi to vlastně jako nestalo. A tady ve vesnici, že jedeš. No a tady zrovna u vás jde pomalu hodně. Jako to musí někdo přece udělat schválně, jako já to nechápu, jako nebo ti tam skočí, já fakt nevím, jako, ale i když ti tam skočí, tak já jsem třeba viděla kočku na silnici, která takhle byla přejetá a ještě žila, jo, to je hrozný pohled. Ježiši Marianne. Já jsem tam zastavila a volala jsem policii, ať s tím něco udělají. A co oni říkali? Jo, že tam jedou. I kdyby měli prostě tou kočku, tak přece tam nebude ta kočka takhle trpět, ne? Nebo víš, jakoby, že nad tím přemýšlíš, když někde vidíš. To tam nechají. Jako. A tady prostě přejede, nechá tam kočku a my ji tam najdem, jako jo, hrozný. Strašný. Takže lidi jsou různý, no, prostě. No, nikdy to nepochopím, jako kdybych mohla, tak si všechny ty zvířata vezmu domů. Já jim tady dělám domek, já si je vezmu, počkej. Ty máš aspoň zahradu, my bydlíme v bytě. Jo. No. My už máme zachráněnýho psa, zachráněný morče, ještě bych chtěla králíčka z útulku. No, tak tím myslím, že to v bytě jako končí už potom, no. No, tak možná budu uvažovat taky o nějakém domku, abych si tam mohla natáhat všechny tady ty zvířata. Tak jo, Ivo, děkuji moc za tvůj čas, za to, že jsi svěřila svůj příběh a věřím, že to spousta lidem pomůže. Já aspoň doufám, vědět, no, že v tom nejsou sami, protože přesně tady to chci těma podcastama ukázat, že ty lidi nejsou v tom sami a je dost lidí, kteří mají tady ty problémy a dá se s tím něco dělat, že to světlo na konci tunelu prostě je. Určitě je. A já jsem si myslela, že se z toho nedostanu, a když jsem se z toho dostala já, tak se z toho prostě dostane každý. Jako. Tak děkuji moc. Tak jo. Tak děkujeme za poslech, hezký den.